sezóny udělal v Evropě dobré jméno a uhrál také dobrý koeficient, byl zařazen do jedné ze skupin Ligy mistrů. Ta byla v této sezóně rozšířena ze 16 na 32 celků. Hraje se tedy v 8 skupinách po 4 účastnících, první dva postupují do osmifinále, dále už se hraje systémem play-off. Baník Karviná má ve skupině H 3 těžké, ale ne nepřekonatelné soupeře. Tím prvním je vicemistr Chorvatska, rukometný klub Metković Jumbo, mimo jiné také čtvrtfinalista Ligy mistrů z roku 2002. Bude to první těžká zkouška notně omlazeného karvinského týmu, ze kterého po minulé sezóně, ale vlastně už v průběhu té minulé sezóny odešla většina největších hvězd, jmenujme Juříčka, Radčenka, Galiu, Faráře, Titkova. No a tým byl pak doplněn mladými talenty ze skvělé vlastní líhně a 6 zápasů v Lize mistrů s renovovanými evropskými soupeři tedy může karvinské výkonnostně opět posunout směrem vzhůru. Každý bod, který Karviná v Lize mistrů uhraje, bude nesporným úspěchem. Fakt je ten, že ještě ani jednou se Baníku nepodařilo postoupit ze základní skupiny Ligy mistrů. Uvidíme, jak tomu bude letos. Kromě Metkoviče jsou dalšími karvinskými soupeři ve skupině H Ligy mistrů ještě švýcarský Winterthur a francouzské Chambéry. Když se díváte na tváře hráčů chorvatského Metkoviče, tady je jejich trenér Divica Obr van Linči, ještě nedávno hráč Metkoviče, 37letý, dlouholetý reprezentant, a tady už v černých dresech Baník Karviná, momentálně vedoucí tým házenkářské interligy, ještě zatím nestratil bod. I to naznačuje, že ten nový mladý tým jde výkonnostně nahoru. Trenér Jiří Kekrt se vrátil ke karvinskému týmu po 9 letech. Mezitím trénoval v Zubří juniorskou reprezentaci, reprezentaci Česka seniorskou. Trénoval v Rakousku, loni získal titul se slovanskou Považskou Bystricí. No a nyní opět tedy na lavice Karviné. Tady je sestava Metkoviče, brankáři Josko Jukic, Goran Čarapina a Mate Sunič. Dále s číslem 2 Nikša Kaleb, 3 Ivano Balič, 4 Mario Bieliš, 6 Zdravko Medič, 7 Jurek Sunič, 9 Ivan Vukaš, 11 Damir Rezič, 13 Damir Batinovič, 15 Ivica Maraš, 17 Davorin Prskalo, 18 Ante Kukrika a 19 Ivan Čupič. Baník Karviná nastupuje bez dvou zraněných levých spojek, bez Pavla Horáka a bez Pavla Prokopce. V brance bude Miloš Slabý s číslem 12, náhradním gólmanem s 21 Radek Křižecký. Do pole hráči číslo 2 Tomáš Bednařík, 3 Michal Brůna, 4 Roman Konečný, 5 Kamil Heinz, 7 Dragan Mrakič, 9 Tomáš Laclavík, 11 Petr Kus, 13 René Vašek, 14 Tomáš Heinz, 18 Ondřej Zdráhala, 19 Jan Sobol, 20 Jakub Šimaňský a 22 Rostislav Brůna. Zápas bude rozhodovat dvojice německých rozhodčích. Tady vám režie nabízí trojici předpokládaných největších hvězd. Tohle je Nikša Kaleb a tohle je Ivano Balič. To je dvojice hráčů, kteří se letos stali s Chorvatskem mistry světa. Mario Bieliš, další z reprezentantů v dresu Metkoviče. Na domácí straně předpokládáme, že by se hra měla točit především kolem Michala Brůny, Kamila Heinze a oporou brance by měl být také Miloš Slabý.
Tak dnešní utkání bude spolu se mnou komentovat český reprezentant a hráč mistrovského frýdku místku Milan Berka. Dobrý den. Dobrý den. Milane, já se na úvod nemohu nezeptat, frýdek místek je posledním ligovým mistrem. Jak moc vás mrzí, že právě dnes nejste na hřišti a že Frýdek nehraje tuto soutěž místo Karviné? Tak mrzí mě to určitě moc a všechny nás, kluky, co jsme hráli a vyhráli mistrovský titul ve Frýdku. Bohužel finanční situace našeho klubu byla taková, že jsme nemohli přistoupit na to vstoupit do ligy mistrů. Začíná utkání Karviná v černých dresech. V základní sestavě brance Slabý číslo 12, na rozehrávce číslo 18 Dráhala, na levé spojce s trojkou Bruna, na pravé spojce Kamil Heinz s číslem 5, na pivotu Mrakvič s číslem 7 a na křídlech Laclavík nalevo a Vašek s 13. napravo. První příležitost, která ovšem skončila na dřevně branky, ve které stojí s číslem 12 Goran Šarapina, 22-letý gólman, který dostal od trenéra Obrvana přednost před podstatně zkušenějším Jukičem. Běží druhá minuta utkání prvního kola skupiny H Ligy mistrů v házené mužů a Metkovič Jumbo se právě ujímá vedení 1-0, autorem branky Ivano Balič. 24-letá střední spojka Metkoviče a podle všeho ústřední postava chorvatského týmu, momentálně pátého týmu chorvatské ligy. Jak už jsem říkal, v loňském roce skončil Metković v chorvatské lize na druhém místě za suverénním Badlem Zagreb. Tak Metković začal agresivní obranou, která je pro Chorvaty typická, bude to velmi ostrý zápas z jejich strany. Bude záležet na to, kolik, aby kluci nedělali zbytečně technické chyby, protože každá technická chyba znamená rychlý protiútok a branku v síti. Kamil Heinz měl určité zdravotní problémy před zápasem, překudil virózu. Takže trenér Kekr před zápasem nebyl úplně jistý, zda vydrží celý zápas. René Vašek vyrovnává 1-1. Jedna z dlouholetých klíčových postav karvinského týmu. Řekl by se živý inventář baníku Karviná. Už 3-letý René Vašek vyrovnává na 1-1, takže Karviná na začátku čtvrté minuty zachytila ten nástup chorvatského celku. Metković se určitě bude prezentovat typickou házenou té, řekl bych, bývalé jugoslávské školy. Důraznou hrou s vysokými hráči, především přes spojky. Teď se ale Metkoviči podařila dobrá kombinace, ze které po falu nakonec rezultuje první 7-metrový hod utkání. Mikša Kaleb a překonává Miloše Slabého. Metković se po druhé utkání dostává do vedení 2-1. Ondřej Zdráhala. Ano, jsou 2 minuty, velice správně rozhodčí rozhodlo. 2minutový trest pro Nikšu Kaleba, jednoho z dvojice chorvatských mistrů světa z letošního světového šampionátu, kdy
Chorvati ve finále porazili 34-31 Německo. V páté minutě prvního poločasu začíná první karvinská přesilovka. Bruna. Vytlačil se přes dvojko kránící hráčů a prostřelil Čarapinu. Michal Bruna. V sedmi zápasech letošního ročníku Interligy dal už 55 gólů. No dobře, že kluci využili přesilovku. Teď bude důležité ubránit a chtělo by to i do vedení. Kroky. Rozhodčí viděli faul, takže u míče zůstávají Chorvati. Běží šestá minuta. A pošku. Dobře, Tomáš. Tomáš Heinz je velice agresivní na tom středu, i když není velký postavou, tak jeho plný hřiště a to je ono přerušovat toho baliče, protože od něj se bude odehrát veškerá rozehrávka. Tomáš Heinz je střídán do obrany na místo Zdráhaly. Teď první úspěšný zákrok Miloše Slabého, ale... Opět brání v brankovišti a 7-metrový hod. Druhá sedmička pro chorvatský tým. Tentokrát to přichází Ivan Čupič. Teprve 17-letý. Mladý hráč z Metkovičského dorostu. Dobře, Miloš. Miloš Slabý kryl sedmičku. To je velká škoda. Už po druhé mířili karvinští hráči do tyče. Důležité ale je, že po té předchozí situaci se rozpumpovala karvinská hala, která sice není úplně zaplněná, jak tomu bylo běžné v těch minulých ročnících Ligy mistrů, ale atmosféra, jak se zdá, bude i dnes dobrá. Sedmá minuta prvního poločasu, Karviná Metkovič zatím 2-2. Opět výborná obraná práce Tomáše Heinze. Ta šance Tomáše Láslavíka, to byl recept, jak se dostat, ubránit a rychlý protiútok a zakončit. Výborně Miloš Slabý. Dobře si tam pomohlo. Škoda, že teď karvinští nedoskočili ten Slabým vyražený míč. Důležité, že Miloš se chytil, měl teď tři zásahy za sebou a to je velice důležité. Ano, v minulých ročnících měla Karviná dva vyrovnané gólmany na reprezentační úrovni. Teď po odchodu Gali do Göteborgu vlastně zbyl Karviné už pouze Miloš Slabý a mladý dorostenec Křižecký na lavičce. Takže ta hlavní síla Karviné v brance zůstala na zkušené Miloši Slabé. Začala osmá minuta. Překvapivý pokus Ondřeje Zdráhaly, který na poslední chvíli kryl Goran Čarapina. To nebyla špatná střela, která to chtěl umístit. Ondra bude mít velice těžký zápas, je to jeden z jeho prvních zápasů v jeho kariéře. Zahrál výborný zápas na Alrisku. Myslím si, že dneska má velkou šanci opět potvrdit svoji formu. Ano, 20-letý Zdráhala. Dobře. Dostal příležitost na střední spojce, ale teď René Vašek proměnil rychlý break. A Baník Karviná jde poprvé v utkání do vedení. 3-2. Opět výborná obrana s tou rychlým překolem. Do prvního toku a zakončíme brankou. Já bych se ještě vrátil k mladému Zdráhalovi, který vlastně po odchodu Juříčka
je teď první střední spojkou, ten přišel právě od vás z Lídku Místku. Já bych chtěl upozornit, je to po odchodu Saši Radčenka, protože David hrál pivota. Saša Radčenko hrál střední spojku a určitě dostal šanci, trenér Kekr dostal šanci. Ondra u nás si moc nezahrál, jelikož jsme tam byli vlastně tři střední spojky, jak to měl velice těžké. Ale tohle je pro něj velká je to pro ně velká příležitost, trenér Kekr dává hodně prostoru a zapracoval ho do týmu. V 9. minutě prvního poločasu vyrovnal Ivan Vukaš. Na 3-3 a zápětí Karvinští nedotáhl ten útok do úspěšného konce. Teďko výborně Ondra zdráhala pozičně, zabránil přihrávce a donutil soupeře ke kroku. Kroky. Ale krásný gol. Rozhodčí to teď pustili a krásný gol to Kamelánce. Po druhé utkání se Karviná dostává do vedení v 10. minutě 4-3. Byl tam u to trošičku faul, takže rozhodčí to pustili a jenom dobře pro Karvinou. Opět výborně Tomáš. Paulovaný Kukrika. Bude hodně záležet taky na tom, jak kluci vydrží fyzicky. Proto jak koukám, tak střídají akorát jednoho hráče do obrany, což je Ondra Zrála. Pavel Heinz. Dobře. Opět přesná lovačka Pavela Heinze. Navyšuje Karvinský náskok na 5-3. Zatím tady Karvinští drží krok s vysokými a velice dobře fyzicky disponovanými Chorvaty. Opět to vyšlo z obrany. Kluci získali balón a zrychlo protiútoku. Z pěti branek dali kluci při zrychlé útoku a to je velká devize. A to je škoda. Miloš Slabý si sáhl na tu tvrdou Kukrikovou střelu, ale už ji nedokázal dostat mimo levé tyče. 5-4. Boční síť, už to vypadalo, že se Kamilu Hančovi po třetí za sebou podaří překonat Gorana Čarapinu. Dobře. A to by měl být rychlý break, zakončený Bruno. Výborně. 6-4, výborně. Ten čtvrtý gol zrychlil proti útoku. Na postavenou obranu útoku si budou mít velice těžké, protože nejsou to žádní střelci z dálky z 10 metrů a tohle je velice účelný. Dostal Bruna míč přímo do ruky. Tam pískali faul na levou spojku, ale myslím, že noha. Chorvati vyrábějí technické chyby, možná víc, než by se čekalo. To je škoda, že to Michal neproměnil. Nutí k tomu velice agresivní obrana. Tomáš Heinz tam narušuje rozehrávku a balík se prakticky neprosadil. Teď to trenér vystřídal. A na střední spojku přišel Kaleb, který hrál do teďka levé křídlo. Dobře, Miloš, výborně.
vidíme opravdu strhující zápas. Nahoru, dolů, ve velikém tempu. Laclavík! 7-4. A navíc ještě dvouminutový trest pro Ivana Vukaše. Velmi dobrý úvod karvinského Baníku. Velmi dobrý úvod a všiml jsem si, že na chorvatského brankaře šli 3 nebo 4 střely z křídla a ani na jednu si nešáh. Takže myslím, že na postavenou obranu by se dalo hodně zakončovat přes křídla. I tu střelu, co kluci nedali Tomáš Lásavík, tak ta šla do tyče. Výborně. A další rychlý break, Kamil Heinz. A jeho třetí gól v utkání. Karviná vede o 4 góly, 8-4. No Tomáš Heinz to Baličovi opravdu hodně znechutil, protože ten zrovna nevypadá, že byl to dvakrát bavilo na tom řeči. A trenér si bral time chorvatského kvěku. Tak pořád přijde tu euforii v hledišti karvinské haly, která je v tuto chvíli naprosto oprávněná. Borván vyzýval k agresivní obraně. Na domácí straně, myslím, půjde o to především udržet tu nastoupenou linii. Určitě, když se bude dařit ta obrana jako doteďka a přecházet do těch útoků rychlých, tak to nebude žádný problém. Kluci mají ještě minutu a čtvrt přesilovou hru, chtělo by to ještě jednou aspoň získat balón a zakončit. Končí pomalu první čtvrtina utkání. Karvinští si v ní vypracovali 4gólový náskok a ani po této akci ke korekci nedošlo. Ovšem, tam to vypadá na dvouminutový trest pro René Vaška. No, tam byl postřele René asi nechtěně, ale zasáhl Baliče do obličeje, takže rozhodčí ponechali výhodu, ale pak dali dvouminutový trest po dohrání situace. Takže teď minutu a 2 vteřiny bude hrát se shodným počtem hráčů na hřišti. A tedy 5-5 v poli. V chorvatském týmu došlo ke změně brankaře. Ten je 2metrový Joško Jukić, se postavil mezi tři červenobílé tyče. Tak škoda té technické chyby Michala Bruny a výborně Nikší Kaleba likviduje Miloš Slavý. Bruna, Kamil Heinz, 9-4. Miloš teď podržel zaváhání Kamila Heinze, protože Kamil se špatně vracel. Výborně vykryl střelu Kaleba, pak zabojoval Kamil zpátky, získal balona, zatočil. Hrál už svůj čtvrtý gól v tomto utkání. Momentálně nejlepší střelec Interligy se 56 góly. Je při střelecké kuti, také na evropské scéně. Tak, na hřiště teď trochu více místa, hraje se. No, teď si myslím, že to velice přísný 7-metrový hod. Metkovič hraje už přesilovku, protože vyloučený Vukaš se vrátil a v pořadí třetí sedmička. Přesně jsem si nevšiml, jestli stál Ondra v brankovišti, ale stál v brankovišti. No. Byl tam, takže nařízeno dobře, ale nepříjemně dostal asi kolenem na žebra, takže... Kaleb ho tam pěkně převálcoval.
což by rozhodně bylo velmi nepříjemné. Na střední spojku má trenér Kekert alternaci pouze v podobě 20letého Šimanského od Chovance karvinského klubu. Tam by se asi na střední spojku posunul, když tak Michal Bruna Šimanský by šel na levou spojku, kde mu to svědčí víc než na střední spojce. Lidšakalep. Výborně, Miloš. A Miloš Slavý kryl už druhou sedmičku. Odstavu 5-4 nedali hráči Metkoviče gól. To už je více než 5 minut. Byl důležitý zákrok. Takhle kluci mají šanci na šestibránkový rozdíl. Ještě výborně, Kamil, gól. Ještě 2 minuty budou, samozřejmě. Kamil Heinz se tam úžasně protáhl tím bránícím blokem, to se často nevidí. Podívejte se. Heinz má obdivuhodnou fazonu na začátku této sezóny. 10-4. Byl by to byl na stavu 1-2, řekl. Ale hráči Metkoviče teď úplně vypadli ze své role. Zdá se, že trenér Obervan tam asi promíchá se stavu. Hlavně nepolevovat, protože to tempo karvinské hry Chorvatu moc nesvědčí. Dokud to jde, tak furt útočit tímto způsobem a získat si co největší náskok. Byla pěkná střela zpoza hráče. To bylo ze 7 metrů, Miloš neměl šanci. Ivan Vukaš snižuje na 10-5 v 17. minutě prvního poločasu. To byla škoda. Tohle se kluci musí vyvarovat, to je zbytečná technická chyba v přesilovce. Ještě bude 7-metrový hod a 2 minuty. Balič tam až příliš lehce proběhl obranou a Kamil Heinz to nakonec odnesl 2minutovým trestem. Tak Miloš Slabý už 2 sedmičky kryl. Rozhodně z něho střelci Metkoviče budou mít strach. Mario Bieliš teď pro změnu si bere míč. Neuspěl. Neuspěl a ještě jsem si všiml, že přešlápl značku 7-metrového hodu, z čeho si rozhodčí vůbec nevšiml, ale při střele posunul nohou dopředu a přešlápl. Takže ze 4 sedmiček zatím chorvatští hráči proměnili pouze jednu jedinou. I to je jeden z důvodů, proč vede Karviná opět gólu a Ondřej Zdráhala už je opět na hřišti teď, mu ale bohužel rozhodčí píspy prodážení. Tady to je škoda, teď to měl Ondra dát z ruky do křídla, tam měl Tomáš Láclavík velmi dobrou příležitost, by měl velmi dobrou příležitost, protože úhel byl velký. Škoda. Teď potřebují kluci dát gólu, teda góla, potřebují se chytit. To je škoda. Rána jako zděla v podání Ivana Bukaše. Ten dává už třetí gól v utkání a snižuje na 6-10. A ještě 45 vteřin chorvatské přesilovky. Teprve potom se Kamil Heinz vrátí na hřiště. Škoda, teď to si Michal Bruna zkusil překvapivě ze zadní pozice, tak jak to uměl třeba Saša Radčenko. Tak Michal má výbornou střelbu ze země, nebyl to špatný, chtěl to akorát trefit. Už po třetí teď stálo karvinským v cestě tyč nebo břevno. Dobře, Miloš. Miloš výborně vyběhl, tím zmenšil úhel a Renda Vašek ho tam trošku přibrzdil v tom výskoku. Velice důležité, teď by šli na 3 góly a takhle kluci se ubránili oslabení a už jsou v plném počtu. Kamil nastupuje zpátky na hřiště. Máme za sebou 19 minut prvního poločasu. Karviná vede 10-6.
vstoupila do zápasu, myslím, až na očekávání. Dobře. A Michal Bruna přidává 11. gól. To byla ta jeho známá klička na dvě nohy a perfektně vystřelil ještě z druhé nohy brankaři mezi nimi. Výborně Tomáš Láclaví. Tam ten odblok na Michala Brunu byl docela, bych posoudil, jako útoční faute, to bylo zezadu. A Tomáš výborně pomohl. Tak oba týmy jsou teď chvilku v plném počtu. Chorvati už museli vystřelit a Bělíš to neprovedl nějak dobře, Vašek. Gol. Jak necháte přijít Kamila Heinze na 7-8 metrů, tak je to branka. To je rána, jak zdělá, z těch 8 metrů nemá branka šanci zareagovat. Je úžasné, že karvinským spojkám se v tomto utkání proti vysokým chorvatským hráčům daří. Heinz Bruno dali dohromady už 9 gólů. Ale bych tomu chtěl podotknout, že z toho z těch 9 dali takových 5 z rychlého protiútoku. Výborně Miloš, opět. Laclavík. To je gól. Výborně. Krásně dohraný rychlý protiútok. Na rendu Vaška. Výborně zakončený. Opět se ukázalo, jak bylo důležité, že kluci se ubránili za toho stavu 10-6. Miloš Kryl střelbu střídla a teď třema rychlýma gólama se dostane do 7-gólového vedení. Já nevím statistiku, ale myslím, že z těch 13 takových 8-9 bylo určitě zrychlo proti útoku. Jak z první nebo z druhé vlny. A Chorvati jsou viditelně nervózní. Opět výborná práce Tomáše Heinze s Michalem Brunou. Což myslím, i že je ta jižanská mentalita, teď ale dvouminutový trest. Tak pro Brunu. Dostalo Michal Bruna, nevím. Trenér chorvatského týmu už podruhé stáhl rozehrávače Baliče, který dvakrát neproměnil a připadá mi hodně otrávený. Výborně. Ano, brankoviště a Miloš ještě výborně zasáhl. To byl úžasný zákrok, který by ten přešla brankoviště neměl devalvovat. Vůbec ne. Miloš výborně vyběhl a vykryl. 22. minuta utkání. Karviná vede 13-6. Na to by si asi před zápasem málo kdo vsadil. Výbornou práci odvádí jak v obraně, tak v útoku i pivot Dragan Mrakíč. Takhle sice to není vidět, ale dělá ohromný prostor, odblokovává hráče v útoku a ve obraně brání zadního, což je jeden z nejdůležitějších postů. Výborně Ondra Zdráhala. Krásná tyrátka Daraného Vaška, který si zběhl z křídla na místo pivota a dává svůj 4. gól, celkově 14. 14-6. Ondra převedl krásnou přihrávku, výborný pohyb bez balónu od Randy Vaška a zakončení. Tomu není co dodat. A hlavně v oslabení, což byl velice důležitý gol. No, Kamil. Škoda. Hezky zabojovali kluci. Tak po dlouhé době se opět prosadil Nikša Kaleb. Z dálky snížil na 7-14. Trenér Kekar teď chvilku nechal odpočívat Tomáše Heinze, v obraně se objevil Šimanský. Škoda. Jinak ale stále hraje ta základní sestava, no samozřejmě on není důvod jí měnit, protože karvinští hrají výborně. Důležité je, aby jim vydrželi síly, přece jenom ta lavička není momentálně tak silná, jako to bylo v těch minulých letech.
2 minuty za nesportovní chování, myslím, pro hráče číslo 15. Ivica Maraš, němečtí rozhodčí Ulrich a Leme vylučují poměrně dost. Kluci jsou v plném počtu, chtělo by to využít přesilovku a dát gola. Bruna zdráhla. To je škoda. To je druhá chyba, když kluci hráli přesilovku, ztratil technickou chybu při hrávku. Ondro, dobře. Václavík, škoda té zblokované přihrávky na Brunu, ale míč zůstane na domácí straně. Tomáš zabojoval a získal balón zpátky. A škoda, že Tomáš neviděl nabíjajícího Kamila Heinze, ten byl v lepší pozici. Teď by bylo důležité hrát branku, odskočit na 8 gólů, bylo by to dobrý. A to je škoda. Tak sedmička, výborný. Václavík si vynutil faul a myslím, že se nepletu. První sedmička pro Baník Karviná, zatímco Metkovič cílel už 4, ale pouze jednu proměnil. Michal Bruna. Nekompromisně do levého horního rohu. Krásně trefená věc od Michala. Čtvrtý Brunův gól. 15:07, 5 minut před koncem prvního poločasu. Dobré by bylo do poločasu buď zvýšit nebo udržet tento náskok, nepouštět Chorvaty na dostřel. Kroky, ano. Úplně volný Mrakič. Výborně. Se poprvé zapisuje do střelecké listiny 27letý Srb, který přišel v létě z německého Saarbrückenu na místo ukrajinského veterána Titkova, který se vrátil do Zubří. Takým odvádí velmi dobrou práci. 16:07 vede Baník Karviná v závěru prvního poločasu nad Metkovičem Jumbo, týmem, který má už velmi dobré jméno v Evropě, kdy v roce 2000 dokonce vyhrál pohár EHF. O rok později byl ve finále, pak ve čtvrtfinále Ligy mistrů, no a v loňské sezóně vypadl ve třetím kole poháru vítězů s dánským Gudme. Opět. Opět Radan Mrakič, výborná přihrávka od Randy Vaška. Karviná vede 17:08. Na soupeřův gól opět dokázali domácí bleskově odpovědět. To bude po psychické stránce nesmírně složitá záležitost pro chorvatský tým. 3,5 minuty do konce prvního poločasu. A hezká střela. A škoda, tam Miloš nedošel. Znovu Ivan Vukaš, v podstatě jediný hráč, který dokáže na chorvatské straně sériově střílet góly. Byl to jeho čtvrtý gól. Ostatní hráči trefili pouze jednou, Kalev dvakrát. 17:09. Náskok. Škoda, že teď Bruno nespracoval tu zdrávou přidávku, ale byl to krásný signál. Výborně pobraně Václavík. Laco gól. Ano. Ten signál byl zahraný dobře, ale Michal byl v tom výskoku faulován, takže ani zpracovat pořádně nemohl. Ale kluci se výborně vrátili a opět rychlý útok. 18:09.
Chorvatům nesvědčí ta obrana, hlavně tempo kluků z Karviné. Tety i hned po obdržené brance rozehrávají rychle a snaží se furt tlačit na chorvatskou obranu. Na hřiči se číslem 17 v dresu Metkoviče poprvé objevil Davorin Prskalo. Jediný hráč jiné než chorvatské národnosti v dresu Metkoviče. To Bosňan. Jinak je Metković čistokrevným chorvatským týmem. Tak to ne. To si myslím, že bylo velice přísné rozhodnutí, protože Balič už byl uvolněný sám na šestce, střílel z volné ruky a předchozí faul si nemyslím, že ho tolik rozhodnil na to, aby to byly 2 minuty ještě 7-metrový hod. V každém případě bude mít Miloš Slabý opět možnost ukázat, že se mu proti sedmičkám dnes daří. Tak, Kryl dnes už 3, po čtvrté Zdravko Medič jej konečně překonal. 18-10, i tak je to zatím skvělý výsledek. Já mám pocit, že Kamil Heinz už má druhé vyloučení, jestli se nemýlím. To bude velké oslabení, hlavně na druhý poločas. Do obrany, proto Kamil dával většinu branek z přechodu, i přihrávky měl v přechodech do rychlého útoku. To je škoda. Teď už první gol Prskala. Bylo by dobré ten poločas dohrát, celku v klidu, zbývá už jenom 1 minuta. Karvinští se dostali až na 9gólový náskok. Teď Balič hlídat osobně Michala Brunu. Chtěl by to dohrát s tím sebivrankovým rozdílem. Vašek to možná trošku uspěchal, ale obešel tam obránce a 9 si to aspoň zasloužil, protože Renda faulovaný byl. Teď je důležité neinkasovat. Půl minuty do konce. 30 vteřin. Obrana Karviné je postavená, ale po jednoho hráče slabší. Dobře. Teď by to předat. A ještě možnost breaku. Bruna. Uklouzl. Bohužel v rozhodující chvíli mu tam podjela noha. To bylo evidentně vidět. Výborný Miloš Slabý. A ještě jedna možnost. 5 vteřin. Laclavík, Vašek. A netrefil. Tak. Tak to je velká škoda. Přes celou řadu šancí v té poslední minutě se už skóre nezměnilo, přesto je ten náskok, myslím, úchvatný. Baník Karviná vede po prvním poločase nad Metkovičem Jumbo 18-11. A já předávám slovo na plochu, kde má kolega Dan Šumbeda připravený krátký rozhovor. Střelec 6 branek Kamil Heinz, určitě spokojenost s prvním poločasem. Určitě jsme spokojení, nejenom já jsem, ale myslím, že jsme spokojení všichni sami ze sebou, že jsme Metkovič překvapili a zatím hrajeme s nima velmi dobrý zápas a myslím, že máme na to, aby jsme ho dokázali dotáhnout vítězného konce, ale bude to ještě strašně moc těžké, bo je to určitě kvalitní mančáv, s kterým budeme muset bojovat do posledních sekund zápasu. A s čím jít do druhého poločasu, s jakou taktikou? Tak kde jsme nás zbytečně zbrkli, jak teďka ten závěr jsme zahráli pár zbytečných balónů a táháme to. Musíme to táhat, proměňovat šance a to si myslím, že bude nejdůležitější. Proměňovat šance, no. Děkuji za rozhovor. Takže to byl Kamil Heinz. Podíváme se ještě na statistiku prvního poločasu. Tady vidíte nejlepší střelce v domácím týmu Kamil Heinz, 6 gólů, Bruna Vašek 4 branky. Nejlepším střelcem chorvatského týmu byl se 4 góly Vukaš. Já myslím, že to je pro první poločas všechno, za zhruba 10 minut se sem do Karviné opět vrátíme. Vítejte zpátky v Karviné na začátku druhého poločasu úvodního utkání letošního ročníku Ligy mistrů mezi Baníkem Karviná v černém a
rukometným klubem Metkovič Jumbo, český tým, řekl bych poměrně překvapivě, vede po prvním poločase 18-11. Teď hned v úvodní minutě druhého poločasu Chorvati snižují zásluhu Maria Bieliše na 18-12. Přesto má český tým výborně rozehraný tento zápas. V prvním poločase se střelecky dařilo především Kamilu Heinzovi, který dal 6 branek, Bruna a Vašek střelili 4 góly. A teď se do střelecké listiny poprvé zapisuje také Tomáš Heinz, který se vůbec poprvé objevil také v útoku, jinak střídal rozehrávače Zdráhalo pouze do obrany. Karviná vede v první minutě druhé půle 19-13. Tam došlo ke změně, kluci Tomáš Láslavík s Tomášem Heinzem se otočili ve obraně. Tomáš šel bránit na hrot a Tomáš Láslavík šel bránit na hrot a Tomáš Heinz do křídla. Karvinští od toho stavu 1-2, kdy naposledy v utkání prohrávali, předvedli, řekl bych, famózní první poločas. Teď je samozřejmě otázkou, jak dlouho jim vydrží síly. Ale pokud i nadále bude Miloš slabý, předvádět takové výkony jako vlastně od začátku utkání, pak je ta naděje karvinského týmu na vítězství velká. Niky Šakalev dává svůj třetí gól. Na rozdíl od druhého mistra světa v týmu Metkoviče Baliče se zatím dokázal alespoň třikrát střelecky prosadit. Baliče zatím velmi dobře kryt na rozehrávce a ke střelbě se příliš nedostává. Tomáš Heinz. Kamil Heinz nazbíral v prvním poločase 2 dvouminutové tresty a při třetím by utkání pro něj nuceně skončilo, což by samozřejmě pro celý systém karvinské hry byla velká ztráta. Krásná rána Míši Bruny. Tak to byla hlubka, kterou si určitě ještě prohlédneme. Pátý gól Michala Bruny. Spoza hráče vytažená zápěstím nahoru, brankář neviděl ránu, neměl šanci se na něj sám. A jubilejní 20. karvinský gól. Ty dva tresty Kamila Heinze znamená i změnu ve obraně, místo něj chodí do obrany Šimanský. Výborně slabý. A dobře přikrytý Lukáš, zatím teď 4 góly nejlepší střelec Metkoviče. Trochu smůla, že ty odražené balony, co chytá Miloš Slabý, se odráží zpátky do rukou chorvatského týmu. Teď vyloučení. Další dvouminutový trest. Němečtí rozhodčí Lemes Ulrichem, už jsem to říkal, v prvním poločase se vyloučí poměrně dost. Teď dostal Jakub Šimanský. Další z celé té řady mladých karvinských odchovanců. 2 minuty a začíná tedy další přesilovka Metkoviče. Slabý teď kryl Kukrykovu ránu. Ale opět domácí. Nedokázali získat míč, teď už konečně ano. Vynikající zákrok Miloše Slabýho. Jiří Kekr. Přišel k týmu v velice složité situaci po odchodu prakticky velké části základní sestavy. Ale podle dnešního výkonu to s karvinskou házenou vůbec nevypadá špatně, Láclavík. A ještě Bruna. Tak to byla nádherná akce. Hlavní hvězda na společně se Slavým tohoto utkání. Michal Bruna dává 6. gól. Skvěle technicky provedená střela.
Zatočila se prakticky do pravého úhlu, to je opravdu klobouk dolů před Brunou. 21:13, pátá minuta druhého poločasu. Chorvati využili přesilovku. Lukáš a jeho pátý gól. Ale Karvinští si stále udrží ten 7-gólový náskok. Vidíte, 71% úspěšnost Lukášovy střelby. Vlastně jediný z těch ostrých chorvatských spojek, nebo jediná z těch ostrých chorvatských spojek, která má takovouto úspěšnost. Ovšem na druhé straně Kamil Hájem si na to podobně. Kluci výborně trefujou ty rohy v bráně a už třetí střídání brankařů v dnešním zápase. Technická chyba Zdravka Mediče. To je škoda. Ale karvinská obrana už se opět stačila postavit. Teď s tím Michal, je v plném počtu. Michal teď zbytečně spěchal. Mohli zkusit chvilku pohrát a stane se. Němečtí rozhodčí některými verdikty vnášejí do řad zdejších fanoušků vlnu nevole. Nějak ale řídí tento zápas, řekl bych, celkem v normě. Myslím si, že rozhodčí to drží pevně v ruce a častým vylučováním vlastně předešli nějakým hrubším zákrokům. Vzhledem k tomu, že karvinští zachytili ten nápor soupeře v začátku druhého poločasu, tak ten vývoj vypadá velmi nadějně. 7. minuta druhého poločasu. Soupeř musí střílet, výborně. Rozhodčí signalizoval pasivní hru, proto tato střela z 13 metrů, která musela přijít. Bruna zdráhala, Kamil Heinz, Vašek na pivotu, Mrakič pouze na levém křídle, tedy v útoku Tomáš Heinz, jediná změna oproti tomu základnímu složení ze začátku utkání. Rychlý protiútok, snad možná první chorvatský v průběhu celého utkání, zakončil ho Mario Bjeliš. Sížil na 15:22. To je škoda, dvě technické chyby po sobě. Dobře, ne. Ale ne. Rozhodčí tam viděli, že zdráhala sáhl před tou střelou po soupeři. Ondra se mu snažil vypíchnout míč, sice ho zasáhl do ruky, ale hráč... Podívejme se na to ještě jednou. Bylo tam lehké přistrčení. Kdyby rozhodčí chtěl, tak to nechá. Rozhodčí nechtěl, nařídil sedmičku a na ní se poprvé do branky staví mladý Radek Křižecký. A trenér Děker provede geniální tah. Slaví se samozřejmě vrátí do branky. Velice důležitý zákrok. Tak kluci teďko dvakrát chybovali v útoku. Mohli dostat druhý gól po druhé chybě. Brankář podržel. Mohou opět odskočit na osmibrankový rozdíl. Poměrně zajímavá situace, že studený brankář z lavičky vlastně
dokáže předvést takovýto zákrok. Třetí technická chyba po sobě. Dobře tam Michal ještě zasáhl, že nedotáhli rychlý útok do branky, ale... Bohužel zase s faulem. Kluci teď tři útoky po sobě nezakončili střelou, pokaždé udělali technickou chybu. Chtěl by to uklidnit a dát branku. Desátá minuta druhého poločasu, stále vede Karviná tím rozdílem jako o poločase, to znamená o 7 gólů, 22-15, 22-16, tam ta Bukašová střela byla někým tečovaná, tady to možná bude vidět, tak možná, že to Bruna lehce změnil směr toho míče, Bukaš dává 6. gól. Krásný trefení od Kamila Heinze. A v pravou chvíli 8. gól Kamila Heinze. Ve chvíli, kdy máme za sebou přesně dvě třetiny utkání. Ten výborně Tomáš Heinze a Bruna v breaku. To taky vypadalo na faul. To byla úplně ta samá situace. Úplně ta samá situace, taky seknul Michala Brunu přes ruku, ale... Je z toho 17. gól ve slabého síti, Kaleb. Mikša Kaleb. Snižuje na 17-23. Trochu smůla, kluci mohli odskočit na 9 branek. Kterému tam udal prostor Dragan Drakin. 24-17. Na Chorvatům se stále nedaří začít ten karvinský náskok stahovat. Minuty ubíhají, běží 12. minuta z 32. půle. Znovu Kaleb z křídla, znovu úspěšný. Se téměř dotáhl na zatím nejlepšího střelce Lukaše. Z levého křídla teď hrozí nebezpečí. Kaleb se rozstřílel, snižuje na 24-18. Tomáš Heinze! Tak to musí být 2 minuty, ano. Tomáš, jak je jeho zvykem, velice neohroženě se tam skočil mezi tři hráče a to je faul zezadu na ruku. Kdyby rozhodčí chtěl, tak může klidně písnout 7-metrový hod, protože Tomáš už byl na 7 metrech a mohl si jít branku. Rozhodčí Kekert, teda trenér Kekert, avizuje, že to měl být 7-metrový hod, ale... Rozhodčí hlavně mohli ponechat výhodu, protože ten míč a ještě cítil branku. Skončil brance, no Bruna. Musí být nešťastný. Této co rána, to je přímo do vinklu a nebo obřevno. A... Bruna s Heinzem mají skutečně obdivuhodnou formu. Oba dohromady dali už 15 gólů z 25 a... A těm brankám není co dodat, to je jedna velká nádhera. Chorvati nečekali, že je tato dvojice přestřílí. Rozhodčí výborně rozhodl teďko, sebral míč po krocích.
Kluci mají ještě minutu přesilovku, chtělo by to dát gola. Výborně. Kamil Heinz, 26-18. Rozdíl 8 branek. Opět rychlý protiútok, taková druhá vlna. Kluci tuhle přesilovku vyhráli 3-0. My se dostali z plus 6 na plus 9, což vypadá velice dobře. 15 minut do konce, plus 9 branek. Karviná dala ve druhém poločase 9 gólů a z toho pouze dva nedali buď Bruna nebo Kamil Heinz. Končí třetí čtvrtina utkání. Znovu Kaleb a tentokrát konečně neuspěl. Z levého křídla rychlý break, který by měl zakončit Tomáš Heinz. Škoda. Se dostal možná do autu. René Vašek tam kouzlil. Škoda je to, Renda nenechal do autu, proto ten míč vyšel pro Karvinou. A nevadí. Škoda, mohlo to být o 10 branek. Výborně, Miloš. Miloš také potvrzuje svou formu, co jsem slyšel, tak zachytal výborný zápas na Alerisku, kde Karviná vyhrála o jednu branku. Vidíte skoro 50% úspěšnost zákroku. To je famózní. Dragan se krásně uvolnil a zakončil. Třetí gol Srban Rakiče a Karviná vede v 16. minutě 28-18. O 10 gólů to už by opravdu domácí neměli pustit. No, nechtěl bych to zakřiknout, ale podle výrazu hráčů chorvatského celku, jak se tváří na hřišti, si myslím, že je to hotový, ale nechtěl bych to zakřiknout. Hráči Metkoviče už střílejí dost zbrkle. Trenér Kekr teď nechal spočnout Michala Brunu, který hraje obranu i útok. Přišel tam s 20 Šimanský. Hezky dohraný. Byla krásná kombinace, které chyběla jenom ta přešínka na dortu v podobě branky, ale i tak si domácí vysloužili potlesk. Tam to Kamil... Chorvati si brali time. Tam to Kamil moc hezky přetáhl. Ondra to dohrál na Tomáše a golman tentokrát udržel ruce nahoře a tu střelu, technickou střelu na hlavu, vyškrábil. 13 minut dokonce na domácí lavičce, teď bude hlavně o to sklidnit hru asi. Když to máme takhle rozehráno, v konečném účtování každý gol může hrát roli. Takže držme ten trend, jo? Je to o obraně. Obranu držet tak. Tak trenér Kikr navádal kluky k tomu, aby udrželi to tempo hry, proměňovali každou příležitost, protože i skóre může hrát roli v závěrečném účtování ve skupině. 28-18, 13 minut před koncem zápasu.
o 10 gólů vede. Vloni čtvrtý tým České ligy nad druhým týmem země mistrů světa. Tak Lukáš to zkusil solově. Použil Václavík pouze do boční sítě. Tomáš Haň vypíchl a posílá René Vaška do brejku. A ten se v podobných situacích nemýlí. Šestý gól Vaška. 29-18. Tak celý 12 minut před koncem. Opět výborná obrana Tomáše Haňce a rychlý protiútok Hanka. Teď se po hodně dlouhé době ukázal opět Ivano Balič, muž, který byl nominován do výběru světa na prosincové zápasy s Německem a Ruskem. Ovšem dnes si upřímně řečeno příliš nezahrál. Gráhala, kroky mu pískly do očí. Kaleb snižuje na 29-20. S tím šestým gólem už dohnal na pozit nejlepšího chorvatského střelce Bukaše. Střela ze země, obránce nechal ruce dole a Kamil mu to pustil okolo hlavy, přesně mezi nohy brankaře. Hajc dal jubilejní 30. gól Karviné, jubilejní 10. gól svůj, a to prosím pěkně ze 12 střel. Tak to je vynikající úspěšnost. Posledních 10 minut. Taborín prskalo teď, snížil a Miloš Slavík se tam hodně rozčilil na bránící spoluhráče. I z toho je vidět, že domácí jsou maximálně koncentrovaní. Dokonce tam rozčil na Rendu Vaška, že potom jak chytil Milošu střelu, Renda zůstal stát na 15 metrech a nevrátil se zpátky, tak mu to trošku vyčítal. Tak teď rozhodčí velice brzo zvedli pasivitu. Opět faul na Michala Brunu při hraném signálu. Faul bez míče. To už je po druhé v tomto zápase, kdy hraje ten signál a Michal tam dostal bodyček. Teď je to vidět loktem ještě od devítky a rozhodčí se mu ještě doslova směr do obliče. Přitom na to koukal, to bylo vidět. Jednadvacátá minuta druhého poločasu, Karviná vede 30-21 nad Jambem Metkovič. Průraz. Tak cíl vystřelit ještě dřív. Pěkná střela. Zdravko Medič. A jeho třetí gól, první ve druhém poločase. 30-22. Osmý gólový náskok, 8,5 minuty před koncem zápasu. Kluci by ještě měli to potvrdit nějakou brankou.
minuty. Mrakyč se tam šikovně odtočil okolo Ivici Maraše. No tam stáhl za dres zezadu a jasné dvě minuty. Teď by si to kluci měli v klidu rozehrát a dát se do přesuvky branků. Pohyb těla doleva, brankář a do protipohybu brankáře, pěkná střela. Podstoupil velký křest ohněm tento mladý rozehrávač a zdá se, že v něm vyrůstá velká osobnost. To Miloš Slavý už jí dávno je a dnes to potvrzuje od první minuty. 31-22, 7,5 minuty do konce. Tomáš Heinz faulovaný. 7-metrový hod. Rychle dohrál. Faul na Tomáše a sedmička. Teprve druhá sedmička karvinského týmu a Michal Bruna z ní dává svůj devátý gól. Velké střelecké dostihy dvojice. Kamil Heinz, Bruna pokračují. Kamil Heinz 10, Bruna 9 gólů. Michal taky výborná úspěšnost. 64% na 9 gólů. Výborný. Lukáš teď propálil míč skrz Laclavíka i Slavého. Takováhle střela, pokud to brankáře doslova netrefí, nemá šanci zareagovat, to letí ze 6 metrů podél obránce. Nemá šanci zareagovat, to tu ránu vůbec nevidí. Skoro teď, že Ondrovi nevyšel krok, že si po tom faulu musel pomoct trošku čtvrtým krokem, jinak to byla opět branka. Ale je vidět, jak hráčům s tím kvalitním výkonem celého týmu roste i individuální sebevědomí. Ještě 6 minut se bude hrát. Karviná po výborném výkonu a celku v pohodě nyní kontroluje vývoj a kráčí k vítězství v prvním utkání letošní Champions League, což v minulých letech nebývalo zvykem. Myslím, že vůbec nemusíme mít strach o to, že by karvinští v tomto ročníku Ligy mistrů hned od začátku byli někde na postě. Myslím, že mají na to se o ten postup poprat. Tak určitě po tomto výkonu, když budou pokračovat a dolečí se jim zranění hráči a budou se vyhýbat zranění tomuhle mančaftu, budou produkovat touhle házenou, tak se o jejich výkon vůbec nebojím. Myslím si, že o zápase už je rozhodnuto, teď by bylo škoda, kdyby si kluci nechali nějak utíst ten náskok. Bruna má fazonu, Agrom. 10-10. Pěkně stažený odblok od Dragana Mrakyče. Míša se zavěsil a takovéhle mu střelci ze 7 metrů nedělá problém. Takže 10-10, pokud jde o ten střelecký souboj Bruna Kamil Heinz. Jinak 33-23 pro Karvinou. 5 minut před koncem utkání. Tam opět byla ta neviditelná práce Dragana Mrakyče, který opět odblokoval hráče a Michal mohl v klidu skórovat. Balič opět ukázal, že ruku má dobrou, ale musím říct, že dnešním zápase mě zklamal, že jsem od něj očekával mnohem víc.
mistr světa letošního roku. Ve finále střelil 4 góly, dnes zatím jenom 3. Halou se ozývá skandovaný potles. Hráči Baníku se dnes rozhodně zaslouží. Brakyč. Hezká přihrávka od Kamela Heinze. Trakan se uvolnil bez míče na šestce. Dostal přihrávku a zakončil. Pokud se nemýlím, i Dragan má něco okolo 80% střelbu, nebo dokonce 100%, taky co dostal, to dal. Tak 80%. Davorin Prskalo snižuje na 34-25. Ale v těch závěrečných minutách už se rozhoduje pouze o výši náskoku. Tomáš Heinz a znovu je to o 10. Tak tady vidět, že kluci jsou v naprostý pohodě. Chorvatský tým, ten je rád, když to dohraje ten zápas, ty to počítají na vteřiny už ten konec. A 35 gólů už dali karvičtí takovému soupeři, jako je Metkovič Jumbo. I když Chorvati před tuto sezónou také omladili svůj tým, zhradili do kádru hodně dorostenců. Je to ale přirozený vývoj. Nevina změnila brankaře, na poslední minuty si jde zachytat. Radek Křižecký, ano. Miloš odvedl skvělý výkon, na něm to dneska bylo postavené. Křižecký se dnes prezentoval jednou chycenou serpičkou. Také on potřebuje získat zkušenosti. Krásná akce. Znovu Dragan Brakyč. 27-letý Srb. Krásně zahraný Renda Vašek seběh z křídla do pivota a Dragan se posunul na jeho místo jako falešný křídlo a zakončil. Poslední dvě minuty. Karvinští teď bojují o to, aby si udrželi až do konce zápasu 10-gólový náskok. Tyč teď zachránila Křižeckého. Pozor. A René Vašek. Dobře. Do prázdné branky dává 37. branku. Ta přihrávka od Tomáše Láclavíka byla velice nebezpečná, naštěstí brankář chorvatského celku se zachoval dobře a nevlítl do Rendy Vaška, aby nedošlo ke zbytečnému zranění. Dvě byly před koncem, hala povstala a aplauduje ve stoje. Je čemu, protože kluci předvedli fantastický výkon, opět Tomáš Vobrana výborná. To myslím si, že kdo se dneska na házenou koukal buď televizi nebo přišel sem, určitě neprohloubil, protože dneska to byla výborná reklama na házenou podání kluků z Karviny. Zejména po blahopřát, protože je naprosto vynikající výkon. Začala poslední minuta utkání, ve kterém Baník Karvina vstoupil skvělým způsobem do letošního ročníku Ligy mistrů. A to škoda, že Michal netrfil. Technický pokus Taleba a výborný zákrok. A Tomáš je volnej. Radek Křižecký a Tomáš Heinz. 38-27. 38 branek. Smekám. A opět rychlý protiútok. Myslím si, že jich bylo takový 20 dneska. Těch branek z rychlého protiútoku. Možná i víc. Končí Baník Karviná původní utkání letošního ročníku Champions League. Poráží RK Metkovič Jumbo z Chorvatska 38-27 po výkonu, který
snesl i ty nejpřísnější měřítka. Já předávám slovo na plochu, kde má kolega Dan Schumbera u mikrofonu trenéra Karvina Jiřího Kikrta. Gratulace k vítězství, pane Kikrte, krátce zhodnotit zápas, jste určitě spokojen. Tak já v prvé řadě děkuji, samozřejmě jsem moc spokojený, poněvadž jsme vyhráli, vyhráli jsme tímto rozdílem a chtěl bych říct, můj první dojem, že jsme neviděli slabého soupeře, ale že jsme viděli vynikající výkon našeho družstva. Lze někoho vyzvednout z karvinského družstva, určitě Heinz Brunou dali polovinu branek. Ale já si myslím, že to bylo dílo celého kolektivu, že v dnešním utkání jsme neměli zásadní slabin. Zpočátku možná trošičku naháněl strach výšková převaha soupeře, jak jste se s tím vyrovnali? Tak my jsme si byli vědomi svých slabinských nedostatků proti soupeřům, ale myslím si, že jsme to vynahradili zase maximální agresivitou a tím jsme soupeře ubránili v jeho útočné fázi. Upřímně, čekal jste takový výsledek? Samozřejmě jsem věřil v úspěch, v takový výsledek snad ani ne. Já před utkáním řekl, že pro nás teprve tohle prvé utkání v Lize mistrů bude objektivním měřítkem a ukazatelem toho, jak tohle nové družstvo vypadá. Děkuji za rozhovor, se daří. To byl tady Jiří Kikrt. Já připomínám, že karvinští nyní pojedou na dva zápasy ven do francouzského Chambéry a švýcarského Winterthuru. No a až ve čtvrtém kole budou hrát opět doma s francouzským Chambéry v neděli 16. listopadu tento zápas. Uvidíte ze záznamu v rámci Studia Sport. Já děkuji Milanu Berkovi za spolukomentář dnešnímu utkání. Myslím, že jsme před obědem měli skvělý sportovní zážitek. Určitě. Vám, vážení přátelé, děkuji za pozornost a při dalších házenkářských přenosech a pořadech České televize se těším opět na shledanou. Na shledanou. Baníku Karviná dostali do Evropské ligy mistrů. Letos přestože skončili v posledním ročníku naší ligy až na čtvrtém místě, ovšem jako jediný český tým projevili vůbec zájem o start v evropských pohárech. Prvním soupeřem omlazeného karvinského týmu byl vicemistr země letošních světových šampionů z Chorvatska tým Metković Jumbo, který před rokem došel v Lize mistrů až do čtvrtfinále a v roce 2000 mimo jiné vyhrál pohár EHF. V sestavě měl dva mistry světa, Kaleba a Baliče, ten vstřelil vůbec první gol zápasu. Ovšem pak jej karvinská defenziva doslova vygumovala z palubovky. Chorvati nastoupili sebevědomně, byli si vědomi své výškové převahy i svého dobrého jména, ovšem naposledy v zápase vedli 2-1 a pak už jen přihlíželi maximálně bojovné a obětavé hře domácích. Karviná zahrála skvěle v obraně, kde soupeři odebrala velké množství míčů a přinutila ho k množství technických chyb. Zároveň se dařilo přecházet do breaků a gólově je zakončovat. Skvěle chytal brankář Slabý, který v prvním poločase kryl i 3 sedmičky. Náskok Karviné na konci prvního poločasu narostl až na 9 gólů. Myslím, že jsme spokojeni všichni sami se sebou, že jsme Metković překvapili a zatím hrajeme s nima velmi dobrý zápas a myslím, že máme na to, aby jsme ho dokázali dotáhnout vítězného konce, ale bude to ještě strašně moc těžké, bo je to určitě kvalitní manšaft, s kterým budeme muset bojovat do posledních sekund zápasu. Do druhého poločasu vstupovali oba týmy ze stavu 18-11. Bylo otázkou, zda se domácím podaří odrazit očekávaný nápor Metkoviče a zda vydrží s fyzickými silami. Protože jejich lavička přece jenom v současnosti není tak silná, jako třeba před rokem. Obavy ale byly zbytečné. Chorvatům se podařilo korigovat maximálně na 6-gólový rozdíl. A Karviná, jejíž trenér Kikrt dělal v základní sestavě změny jen minimálně, vydržela v euforii až do konce. Velký křest ohněm prožil na rozehrávce mladý Zdráhala. Velký kus práce odvedl nenápadný pivot Mrakič. Své si splnila křídla Laclavík s Vaškem. Ten byl se 7 góly třetím nejlepším střelcem. Zvláštní slova uznání si zaslouží obě ostré spojky, které podali famózní výkon. Bruna s Kamelem Heincem se jakoby předháněli, kdo nastřílí více gólů, nakonec tento souboj skončil nerozhodně. Oba se postarali o 10 branek a přičinili se největší měrou o senzačně hladké vítězství Karviné. Exhibiční závěr vyzval 1000 diváků k ovacím ve stoje. Baník i bez 6 největších hvězd,
které opustili chudnoucí klub v průběhu a po minulé sezóně, nakonec nasázel chorvatskému Metkoviči 38 gólů a vyhrál zápas 11-gólovým rozdílem 38-27. Zápas naznačil, že se český tým rozhodně nemusí ve skupině, kde jsou ještě francouzské Chambéry a švýcarský Winterthur, cítit podepsán a že může bojovat o svůj historicky první postup. Toto zápasy nastupovali s tím, že v podstatě nemáme co strachy, ty skupině jsme byli braný před tímhletím zápasem jako outsideri, o soupeři jsme toho moc nevěděli, ale asi nám to určitě líp takhle vyhovuje, taková pozice toho, že jsme před zápasem malinko máme strach a ten výsledek si byty myslím, že je nádherný a že celkem jako odpovídá tomu průběhu zápasu. Dneska to byla obrana 1-2-3, nedat soupeři čas na práci s balonem, na to, aby vůbec se mohli přemýšlet, co s tím balonem můžou udělat. Z toho do rychlých protiútoků vyhrá, že to je nám taky docela vlastní. To dneska vycházelo a hlavně dát si v postupným útoku pozor na nějaký v podstatě nevynucený chyb, po kterých by mohl soupeř trestat z rychlých protiútoků a to všechno se podařilo. Samozřejmě jsem moc spokojený, poněvadž jsme vyhráli jsme tímto rozdílem a chtěl bych říct můj první dojem, že jsme neviděli slabého soupeře, ale že jsme viděli vynikající výkon našeho družstva. Asi myslím, že to bylo dílo celého kolektivu, že v dnešním utkání jsme neměli zásadní slabin. Karviná zatím pokaždé vstupovala do Ligy mistrů doma a teprve podruhé vyhrála. Letos měla rozhodně nejvydařenější začátek. Já před utkáním řekl, že pro nás teprve tohle prvé utkání v Lize mistrů bude objektivním měřítkem a ukazatelem toho, jak tohle nové družstvo vypadá. Vítěznou sérii házenkářů Dukly v Interlize nepřerušili ani Sečovce, které podlehly v Praze 21-42. Vedle Dukly má 100% bilanci v soutěži také Karviná, která si kvůli utkání v Lize mistrů duel 7. kola s Olariskem předehrála. Naopak na posledním místě tabulky zůstává Hlohovec. Ten získal pouze jeden.